Ahoj, já vám přeju krásný začátek nového vlogu. Samozřejmě vám přeju taky spoustu štěstí, zdraví a lásky do nového roku, protože tenhle vlog určitě bude vydaný až v novém roce. Mně dneska přišla objednávka ze Zalanda, kterou jsem objednávala po Vánocích, objednávala jsem si nějaké věci v těch povánočních slevách. Svetři, který mám aktuálně na sobě, tak už jsem hned potřebovala vyzkoušet. Je to takhle tenhle ganťák a ty slevy byly neuvěřitelné. Když si vezmete, že tenhle ten svetr stojí prostě x tisíc a já ho koupám, myslím, že za tisícovku právě v té akci. Je úplně jednoduchý V-čkový výstřih, ještě když tomu zvolím jako správnou jako podprdu, tak si myslím, že i jako bude to příjemné pro mě i pro ostatní. Doufám. Ale chtěla jsem říct, že teď si jdu zkoušet botičky. Přišly mi nové botičky, já jsem po nich toužila strašně dlouho. Toužila jsem po té variantě, kdy je tam ta přední guma v černé barvě. Ty mi přišly úplně, ale úplně dokonalý, protože já jsem takhle, nikdy v životě jsem neměla na sobě boty od značky Puma. Nebo jsem nikdy, možná nikdy, kdysi jako v pubertě, boty od Pumy. A já jsem tak jako listovala na tom Zalandu. Problém je ten, že já mám kamarádku Teresku, která jako sbírá tenisky. Nebo sbírá, je úplně blázen do tenisek. A má taky nohu velikou 41, někdy 42 jako já. A ona říkala, že třeba jako Air Maxy kupuje ve strašně velkých velikostech. To samý jako Pumy, jo. Takže já jsem se bála toho, jestli mi ty botičky budou nebo ne, jsou mi. Objednávala jsem teda 42. Myslím si, že i 42,5 by mi sedlo možná malinko líp. Já jsem si objednala teda bílou variantu se zlatým jako Puma nápisem a až vám to ukážu potom jako takhle jako přímo. No a pak mi přišla, prosím vás, takový jako opožděný dáreček vánoční ode mě pro mě. A je to paletka od Marka Jacobse a to se strašně těším, až vám tady ukážu. Já jsem si ji nechávala objednávat, kdo koukáte stejně jako na moje videa, kdo koukáte na videa Barči, Barbory Ash, čili Bájušky, tak budete vědět, že vždycky, co se týče nějakých zahraničních haulů, tak zmiňuje Irču z Instagramu, tak já i my se s Irčou známe jako taky už hodně dlouho, takže já právě přes Irču tentokrát využila akci a objednala jsem si z Ameriky Sephory, protože tuhle paletku, po které já jsem toužila. Ahoj čamulko, jsou pusínky. Protože tuhle paletku, po které já jsem právě toužila, tak měli už jenom v Americe. Byla to ta limitovaná edice Marka Jacobse v tom zlatým, zlatočerným provedení. Tak to vám ukážu, protože jako stíny Marka Jacobse, nádhera. Pak vám ještě ukážu kosmetickou sbírku, tak jako hrcfrc. A teď vám ukážu ty botičky. No a takhle jsou ty pumičky. Já jsem úplně nadšená. Tady vidíte ještě otlačení od ponožek. Jsou to tyhle? Ježiš, oni jsou božský. Já jsem, prosím vás, chtěla prostě bílý tenisky. Já určitě nezanevírám jako, nebo nezanevřu na konversky, ale na stranu druhou. Já mám ráda konversky v bílé barvě. Pokud je chci udržovat bílý, tak je peru. A pokud je peru, tak se mi prostě rozlepujou. Rozlepily se mi zatím všechny. Já se vždycky snažím to jako slepovat. Ale pak si řeknu prostě, že za jednu sezónu vyhazuju boty prostě za 16 stovek a nelíbí se mi to. Nebo samozřejmě se je snažím jako udržet, takže je nosím, ale ve finále s tím rozlepením a 150. lepením jsou na odpis. Je to trošku můj problém v tom, že já prostě mám jedny boty a nosím je jako celý rok. Jo. Kamarádka má konverzek asi jako triliardu, takže samozřejmě střídá mezi sebou, takže je nemusí jako tak často prát, tudíž je nemusí lepit, tudíž se jí jako pěkně držej. No, tak já prostě si musím udělat nějakou zásobu bot, protože já opravdu jako nemám boty. Já bych říkám, já bych všechny své páry bot, včetně zimních pantoflí a žabek a takové dále, podle mě napočítala jako na prstech jako obou dvou svých rukou. Takže já mám opravdu 10 párů bot podle mě jako se vším všude, jako zimní, všechno letní. Já na tohle miluju boty samozřejmě, nejsem blázen, ale ježišmarja. No a mají tam ještě černý a ty neměli v mý velikosti, který mají tohle
a tuhle část jako, nebo mají bílý takhle a tuhle část mají v černý. Ježiš, to je nádhera, bože můj, ty jsou krásný. Ne, fakt jsem úplně nadšená. Já mám, to jsou teda 42, pokud byste se ptali na nějaký konkrétní typ, ježiš, díky bohu za to, že až budu na tom Zalandu znova objednávat něco, že už, nebo až já budu mít objednáno, že teprve to uvidíte, abyste mi pak zase nevykoupili. Helete, je to Kali, jsou to Puma Kali. A jsou to tyhle bílý a já je mám teda takhle, mám 27 cm, standardně mám boty 26,5 jako délku stélky, tady mám 27 a myslím si, že bych jako nepohrdla bych 42,5 jako botou. Takže také pumičky, já jsem nadšená. Takhle jsou vzadu ty botky, takhle jazyček mají samozřejmě ještě jako, jazyček mají taky jako Puma. Mám na sobě ten Vega gel, jak jsem vám ukazovala ty gely v tom jednom z posledních vlogů, tak mám na sobě tu Vegu. To je totální rose gold, je to úplně božský a jak tam je hrubej třpit, tak to fakt nádherně ty nechty jakoby zpevní. Jo. Takže takhle jsou ty šusečky, takže bílý tenisky mám, jo. No a potom potřebuju 100% černý baleríny, kožený baleríny bych chtěla, jako teda takhle černý baleríny a chtěla bych kamel baleríny. Už mám vybranou i značku, mám je na Zalandu hozený do košíku. No pecka, mně se strašně líbila ta, je, no fakt jsou nádherný. Takže tolik jako k botičkám, no. To se tady rozkecávám zase o botičkách. Tady je ta paletka, to vám taky za chviličku ukážu. Pak vám ukážu, jak jsem třídila kosmetiku a jak jsem dezinfikovala, protože budu v tomhle videu na vás s něčím apelovat. No a teď jdu ty botičky vyfotit do kavec, jsou hezký, na Instagram. No. Já jsem vám chtěla ukázat, že jsem si trošku poklidila stolek. Dneska chci vyprat štětce. Nechala jsem si tady opravdu jenom make-upovej, tady nějaký dva pudrový. Tímhle se mi skvěle zapudrovává oční okolí. Tady mám pak konturáky, na korektor, nějaký tvářenky. A tady jsem si nechala jenom ty, které opravdu používám na oči. I ty chci zredukovat a chci si nakoupit štětce od Zoevy. Protože, helete, já jsem vždycky říkala, že ty štětce stačí třeba z té Číny, z toho Alíku. Já si myslím, že pro začátečníky úplně. A vždycky se mi s nima dobře pracovalo. No jo, jenže pak jsem dostala od kamarádky Silvuš prostě pravou, no tohle, jo, pravou sadu od Zoevy. Třeba konkrétně 228, to je prostě blendák, že byste si jako učurli, jo. A tohle prostě každá potřebujeme. To se nedá, jako nedá prostě srovnat s žádným obyčejným štětcem. Je to úplně diametrální rozdíl oproti blendění s takovýmhle, tohle to mi přišla kdysi, fejková sada Zoevy. Není to originál, oni to tam, někdy to tam mají ukázaný, někdy ne. Já jsem tenkrát neobjednávala fake Zoevy, ale přišlo mi tohle. A já jsem byla spokojená, jsem říkala, jo, v pohodě, s tím se jako dobře blendí, no jenže pak začnete blendit něčím, co má ten chlup prostě úplně jiný. A už jako nechcete, prostě nic obyčejnějšího. Je to rychlejší, je to příjemnější, takže potřebuji nakoupit nějaký Zoeva štětce. Tady jsem si nechala teda Revlonky, vyhodila jsem asi dva odstíny, který jsem vůbec nepoužívala, který byly na prd. A hlavně, co jsem vám chtěla jako říct, tady vám za chviličku ukážu toho Jacobsíčka, co jsem vám hlavně chtěla jako říct, jo. Je to, abyste po dokouknutí tohohle videa, pokud nechtěli dělat přímo čistku, tak abyste aspoň na můj popud, a klidně mi pošlete fotky do directu na Instagramu, označujte mě, nebo mi posílejte fotky na mail, ale spíš teda na ten Instagram. Instagram mám veřejný, takže tam můžete juknout kdokoliv. Ukažte mi, jak jste dezinfikovali svoji sbírku kosmetiky. Hlavně teda samozřejmě rtěnky, seříznout, přestříkat, úplně ideální.
Ale hlavně já jsem to dělala včera teda u pudrových produktů. Otevřela jsem si úplně všechny pudry, otevřela jsem si všechny bronzery, tvářenky a hlavně paletky očních stínů. Takže jsem ty paletky vzala, vzala jsem si dezinfekci v rozprašovači, doporučuji třeba Dettol ve spreji, nebo já vím, že mi maminka kdysi, když jsem to potřebovala, teď v téhle době ne, jo, ale kdysi mi prostě třeba přinesla malou lahvičku nějaký dezinfekce z práce. Ale řekněte si v lékárně prostě o dezinfekci v rozprašovači a tím můžete dezinfikovat kosmetiku, prostě alkoholem. Já se přiznám, že jsem tohle to prostě dělala jako antikovidem. Je to složení prostě klasický dezinfekce jako na ruce, takže alkoholový. Takže tím jsem to dělala. Postříkáte, očistíte prostě ty drážky a necháte přes noc hezky vyvětrat. Teď cítím pořád stále, tohle je snad 6letá paletka, snad 6 let její. Pořád cítím tu nádhernou vůni čokolády. Neuvěřitelný, ale fakt jo. Mám tady dva stíny, takový jako vydřenější a to je tenhle, tam je teda jako úplně dělik, to vy jako neuvidíte, pak tenhle. No a teď jsem si dala challenge, že celý týden se budu líčit s touhle paletkou, dneska jsem s ní třeba nalíčená. A musím opět prostě říct, jakože paletky Chocolate Bar jsou výborný. Jsou výborný pro začátečníky, pro holky, které začínají s kosmetikou, jsou skvělý. To je teda základní čokoládka, kde bych řekla, že jsou prostě stíny fakt jako pro většinu holek. Já jsem vám teda chtěla ukázat i ty ostatní, když už teda jako vám tady o tom melu. Já mám tu Face 4, druhou, kterou já miluji a kterou neseženete bohužel, takže to se omlouvám, je Clover paletka, kde jsou pro mě osobně jako dokonalý stíny s kladbou. Tady se mi opravdu, ta byla navrhovaná snad pro mě. Paletku, kterou já mám ze všech Too Faced úplně nejradši, je Chocolate Bar Semi Sweet a ona, no to vidíte i podle těch dulíků, ona je taková, řekla bych, že jako neutrální. Jsou tady odstíny, které jsou teplejší, jsou tady odstíny, které jsou studenější, ale spíš bych ji považovala za neutrální až teplejší. A to já miluju, prostě to je láska. Tou taky uděláte prostě všechno na těch očích, od kouřovek po něco zajímavějšího. No a pak mojí další láskou je Chocolate Bar Bonbons paletka. A to už je teda jako studenka, nebo spíš studenějších jako odstínů. Krásný, studenější nebo neutrálnější, hnědý, zlatý, tahle kafe OLED je nádherná. Tady je prostě klasický rose goldový rozjasňovač. Takže to jsou takový jako moje oblíbený. Fakt jako počkat na nějakou slovu Sephora, pokud pořídit první jako dobrou paletku, já prostě musím Too Faced doporučit. Já nejsem vůbec mirovníkem Urban Decay, protože za mě Urban Decay, na mých očích Urban Decay nedrží, takže úplně nejsem. Proto jsem taky vlastně prodala tu Honey paletku. Tu jsem prodala, protože mě prostě ty stíny jako nesedějí, bohužel. Nestali jsme se přáteli úplně. No a pak je tady Jacobs. Mám tady tuhle svoji milovanou paletku s týletou, která je skladbou úplně dokonalá. Já totiž po moc paletkách od Jacobse netoužím, ač bych řekla, že to je, že jsou to moje nejlepší stíny v mý sbírce, jednoznačně. Tahle s týletou prostě byla jasná volba, podívejte se na tenhle stín, jo. To jsou prostě trblietky, duhový trblietky. A krásný neutrální tóny. Fakt taková studená paletka. A teď já vám ukážu teda tu novou. Je to Marc Jacobs Iconic. Je to paletka v odstínu. Extravagance. 860. Já už jsem, ona vám přijde vevnitř, je taková výplň. Já bych si chtěla možná trošku víc. Já tady mám u sebe ring light, jo, takže bych si na to nařídila trošku víc jako světla. Abyste vy fakt jako, je to tahle. Co se týče obalu, tak jako mě úplně tahle ta pruhovaná verze jako fakt netankuje, jo. To není, jako takhle. Balení paletek těchto sedmičkových má podle mě Marc Jacobs nejhezčí. Mně se to strašně líbí, ale koukněte se na ten vnitřek. Já jsem jí potřeba už z toho důvodu,
Nedýchám, ty vole, nedýchám tohle. Vidíte se, schválně, fakt to dávám po ten ring, abyste viděli tu nádheru. To je bomba prostě, to je taková krása. To je taková krása, já prostě nemůžu znít, tyve. No, tak takhle nádherná je, no. Takže to jsem vám chtěla ukázat. Chtěla jsem vám ukázat, jak jsem si protřídila. No vlastně to jsem vám taky ještě neukázala. Takže opustíme tuhle krásu. A tady mám rtěnky, tady mám moje oblíbený Miss Wčka, tady mám všech 8 kousků od Jeffreyho Stara. Dneska jsem nosila tuhle. Tohle snad, to je kalabas. Kalabasas. Tohle je snad jediná taková ta neutrální, trošku jako hnědotop barva, která mi sluší, protože já takový ty klasický jako Sephora 13 a blablabla, tak mě to nesluší, já v tom prostě nevypadám hezky. Miluju Watermelon Soda, je to? Watermelon Soda je prostě úžasná. A já jsem to vyndala z toho balení, ve kterém tyhle rtěnky jsou, oni jsou v takový ty velký Jeffreyovský krabici, protože jsem je nepoužívala. Tak teď je prostě používat, budu mami na očích. Tady mám nějaký patlátka typy lesky, Kat Von Dčka, Meltitka, tohle už tady mám jenom jako z nostalgie, už je nepoužívám, protože už si myslím, nemyslím si, že by byly úplně v pořádku, ale fakt je to pro mě nostalgický produkt. A vlastně produkt, díky kterému začala vůbec moje láska k Too Faced. Tady jsou teda Kat Von Dčka, který miluju. Tady je organizérek, který je pouze s řasenkama a s věcma na obočí. Tady vidíte, že převládá Benefit naprosto oprávněně. Mimochodem jsem chtěla říct, že tohle je skvělá řasenka od L'Oréalu. Naprosto skvělá řasenka od L'Oréalu. Takže tohle jako to se povedlo. Tady je oddělení tužek na oči a linek. Ty jsem taky jako protřídila. Dneska jsem dostala pochvalu na Instagramu ohledně obočí a dělala jsem si to tímhle Catrice Brow, touhle fixkou s tím hrotíkem z těch chloubků. A ač musím říct, že jako a znova si ten produkt určitě kupovat nemusím, protože prostě mě se s tím úplně nepracuje dobře, tak fakt dneska to obočí vypadá pěkně. Tady mám tvářenky, tady mám bronzer, pudr Miss W, mám tady tenhle legendární rozjasňovač, který nepoužívám, protože mi úplně nesluší, ale dostala jsem ho, myslím, jako k 30 od mý kamarádky Marti. Tady mám paletky Make Up Forever, tady mám Yves Saint Laurent, Dior, Make Up Forever, tady je Pupa, jediný rozjasňovač, který já vlastním a ani ten nepoužívám. Pak tady mám popinky od Kliniku, mám tady paletku od Narsu. Svoji make-upovou sbírku jsem zredukovala pouze na 4 kusy. Mám tady Miss W, můj nejoblíbenější make-up. Mám tady All Night Long Full Color Foundation od Berry M, který je luxusní. Pak tady mám dva lehonký make-upy, Healthy Mix od Bourjois a Make Up Forever Reboot. Mám tady nějaký dva korektory, pudříky a samozřejmě pak ty paletky. Takhle, tady dole pod sebou v košíku mám hozený věci, které už jsem vyřadila. Udělala jsem krabičku a do té krabičky jsem dala vyřazené věci a putovaly některým mým kolegyním, některý jejich dětičkám, protože mám kolegyni, která má takovou tu pubertální dcerku, takže se říká, že by jí nějaká jako paletka mohla udělat radost, takže to dostala ona. A sbírám samozřejmě zase věci na nějaký balíček pro sestřičky k mojí mamince na transfúzní oddělení, protože já to dělám každý rok. Každý rok mám krabici věcí, kterou pak dávám mamče právě na transfúzku, aby si to sestřičky mezi sebou jako nějak jako podělili. Začátkem roku jsem je vlastně posílala krémy od Žaji, protože trpěly nějakýma jako suchýma místečkama na obličeji ohledně právě nošení roušek respirátorů. Teď jim budu dávat zase nějakou kosmetiku, takže střádám. No, takže takhle to mám upravený. Takhle ještě, ježiš, to je bomba, tyhle. Ah, nádhera, no to nedejchám. No a 12 minut, to už tady kecám. No to je zase vidět, že jsem dlouho nenatáčela, zde já se vykecávám. No takže zlatička, tímhle budu končit. Tohle povídání, myslím, že nic jiného jsem vám jako úplně říct nechtěla.
No, takže klidně mi pak posílejte ty fotky toho, jak dezinfikujete ty pudrové produkty, nebo jak třeba rtěnky. Fakt, jenom seřízněte rtěnku, nožejkem ostrým půjde vám to krásně, přestřihněte dezinfekcí, nechte hezky vyvětrat a aspoň budete mít, a samozřejmě čistěte štětce na to dneska, čistěte štětce. Jestli si stěžujete na nějaké nedokonalosti na bradě a tak dále, čistěte štětce. Ty moje překeci, ty máte rádi. Tak jo, pusu a já se zase samozřejmě ozvu. Tak, já vám přeju krásný den, chtěla jsem vám něco ukázat. Nechtěla jsem vám ukázat svůj tachometr a to, jaká je zima jako v čudu, ale chtěla jsem vám ukázat tohle. Byli jsme dneska s Míšou na antigenních testech z praktického důvodu a tím bylo to, že jedeme za babičkama. Nebo rozhodli jsme se, že vlastně prvního pojedeme za mojí babičkou a přejedeme na Moravu za Míšovou babičkou. A řekla jsem, že bez testu já tam nepojedu. Za prvý moje babička je nemocná, co se týče nějakých dýchacích cest, což je prostě průser, má jako astma, furt dejchá, má chopna, takže jsem řekla, že prostě babičku já ohrožovat nebudu. Mojí babice teda bude v březnu 70. No a Míšova babička je starší, tý je 82 let a myslím si, že prostě ty naše stařečky je důležitý chránit. Aspoň takový názor na to mám já, tudíž jsme si byli ve Slaném udělat antigenní test. Já jsem nás objednávala zhruba, tady vidíte veškerý jako informace, co jako já jsem dostala potom jako za potvrzení, ještě druhý potvrzení tady s výsledkem negativním mám na druhém papíře, ale tam jsou nějaký moje nacionále, tak to ukazovat úplně nebudu. Objednávala jsem nás nějakého 25. prosince, volno bylo 30. 31. prakticky v jakýkoliv datum. Vy se registrujete, přijde vám den předtím, než jdete na test, vám přijde SMSka nebo SMSka, myslím, že mi přišla i e-mail, jestli se nepletu. A potom tam přijdete a je to úplně v cajku, jste za 10 minut hotový, máte nějaký výsledek o tom, jestli je 100% nebo ne, se tady bavit nemusíme, ale myslím si, že je jedna z odpovědností každého z nás, aby pokud jede navštívit starší svý příbuzný, tak aby si takovýhle pitomej test, který je zadarmo, prostě nechal udělat. My jsme neměli ani jeden z nás příznaky, ale prostě jistota je jistota. Přítel sice pozitivní byl, ale byl pozitivní nikdy před třeba měsícema, takže si myslím, že už bylo na čase i udělat tenhle antigenní. Takže jsem ráda, že jsme oba dva zdraví a že vyrazíme za bábinkama. Takže tolik jenom k tomuhle. Co mě teda jako pobavilo, jo. Chtěla jsem Michalovi volat a tak jako zmáčknu to hlasové vytáčení, jo. A teď, tak mi to ta paní zopakuje, něco mi do toho mektá, Mařena jedna a já už, jak jsem byla naštvaná, tak vy to musíte hlasově potvrdit, ano, ne, tak já tady začala řvát v tom autě, ano! A ozvalo se z té bedny, mluvte prosím, nemluvte tak hlasitě, nebo mluvte tišeji, nebo něco takový. A já říkám, no tak to už se mě dělá ta paní snad kozy, ne? Tak je to taková jako blbonka, vsuvka, no a jedu dom, haleluja! Ahoj, dneska máme pondělí a já vám chci říct jenom nějaký jako takový ukončovací informace tohohle vlogu. Silvestra jsme prožili úplně v pohodě, nastal nám trošku menší problém a tím bylo to, že o půlnoci vlastně jako courky už jsme nepouštěli ven od nějakých 8 od večera, protože jsme nevěděli, jako kdyby tak přilítli domů. No a stalo se nám bohužel to, že dobíček se přesně o půlnoci leknul nějaký rachejtle, my jsme samozřejmě nic nepouštěli, ale sousedi, jako někteří v ulici divoce ano. A já teda zase takhle, máme doma dvě kočičky, takže je to strašně nepříjemný. Zase si říkám, že nějaký drobný ohňostroj jednou za rok, že se úplně to jako nezblázní, ale samozřejmě vím, že vůči zvířátkům je to strašný peklo. No a letos vlastně o půlnoci někdo odpálil rachejtli, dobíček se leknul dole v garáži a vlastně vyběh až nahoru a proklouznul na absolutním omylem vlastně Michalovi a Švárovi balkónovejma dveřma. Na teda se začal běhat jako splašenej a najednou prostě chytil dráhu.
a běžel prostě přes celou půlku naší vsi někam do Řiti. A já v tu chvíli jsem si říkala, tak a máme po něm, protože on je, Čam měl všechno na párku. Čamovi je to úplně jedno, Čam se jako tím s ním vůbec nestresuje, ale době je prostě poseroutka, on se lekne úplně všeho, stačí, aby nám dole, doma něco upadlo a on prostě okamžitě jako vystartuje, lekne se, uteče, blázní. No a já jsem byla úplně hotová, takže jsem prostě se okamžitě zbalila bez ponožek, v pantoflích, ani ne moc úplně oblečená a s Michalem a se ségrou jsme chodili po Královicích a snažili jsme se na dobíčka mluvit, volat ho, on vlastně, hledali jsme ho takhle hodinu s tím, že jsme ho nenašli a vlastně až po hodině, kdy jsme se jakoby vraceli k domu, tak se tam už potuloval jako před barákem. To už byly všechny petardy jako utišený, což jako díky bohu bylo super. A no bylo to strašný jako pro mě. Zase ta představa, jako že by se mne, nedej bože, prostě ztratil. No, takže nepříjemný, ale ve finále s dobrým koncem. Já jsem říkala, že určitě to naše volání a to, že jsme chodili po půli vsi a naváděli ho aspoň hlasem, protože musel být vystrašený, takže určitě pomohlo. Takže super, pak jsme jeli teda, prvního jsme jeli k mojí babičce, to jsme jeli do jižních Čech a měli jsme teda u babičky čačku, takže jsme si dali jako do bříška, aby jsme měli letos ty korunky. No a pak jsme vlastně přijížděli na Moravu za druhou babičkou a za strejdou, za tetou, za bratrancem, co vlastně tam má jako Michal. Takže jsme ten víkend užili v celku dobře. Jsem ráda strašně, že jsme byli na těch testech, babičky se cítily bezpečně. My jsme měli čistý svědomí. Těch 10 minut, který mi to zabralo v mém čase, mě teda rozhodně nezabilo. Naopak si myslím, že to je jako zodpovědný. No a to by bylo z tohohle vlogu asi úplně všechno. Je to neuvidíte, mám dneska na sobě... Víte proč? Tenhle poslední záběr bude rozmazaný, protože já mám přes čočku prasklý sklo. Ne sklo displeje, ale sklo ochranný. Takže ho musím doma sloupnout na tom místě, protože je to takový trošku... Já to vidím, že je to jako mázlý. Ale dneska mám na sobě ty stíny od Marka Jacobse. Porňáč. Strašný porňáč. Tak jo, já se pro tento vlog s vámi loučím. Doufám, že jste do roku 2021 vstoupili pravou nožičkou, že se budete snažit být co nejvíc optimističtí, ač věřím, že to není úplně nejjednodušší. Doufám v naše plný zdraví a že se s tím rokem 2021 popereme. Stejně jako skvěle jsme se všichni poprali s rokem 2020 a já jsem jako na spoustu lidí v mém okolí strašně pyšná, hlavně na holky u nás v práci, který byly jako skvělý. No a doufám, že nás čekají lepší zítřky. Takže jo, vlastně první vlog v roce 2021 je tu, je u konce. Já vám děkuju za jeho zhlídnutí a budu se samozřejmě na vás těšit u vlogu dalšího. Páčko!